Vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásného dědečka už, staršího kocourka, krásného, nádherného dredíčka srdíčkového. Dredíček měl poslední krevní zkoušku lepší, my jsme toho využili a kapeme trošičku infusky, ale zjistilo se na sonografii, že má špatná játra, že na játrech viděla paní doktorka nějaké jakoby útvary, je možné, že to souvisí s nádorovým onemocněním čumáčku, uvidíme. Nedávno podstoupil dredíček revizi zoubku, tu tlamičku má ukázkovou, ho to dlouhodobě trápilo, ale jak už to chodí u těch starších kočiček, on měl hraniční hodnoty ledvin a já nevím, co všechno, tak samozřejmě tam se může kdykoliv cokoliv přidružit a já nevím, co všechno. A dréďa, byť by byl jakoby v lepší kondici, tak přesto prostě se v tom tělíčku dějí různé záležitosti a my uvidíme, co se bude dít. Krček má vyholený, on když prodělával zákrok, tak měl jít s novou sondu, dostával papáníčko sondou, protahuje čumáčkem dlouhodobě za to, že může to nádorové onemocnění čumáčku. On užívá potřebné léky, hele, ty se tady mazlíš v jídle, jo? A něco nám spapá, ale jak říkáme a vždycky upozorňujeme, ta zvířátka chodí do útulku jednak v dezolátním stavu a jednak to jsou zvířátečka, která tady zůstávají na dožití, takže my můžeme jeden případ vlastně vyřešit. Řešíme zoubky, ale bojujeme zase s něčím dalším. Tak už to prostě je, tak už to bývá. Takže tady dréďa kape infusku. Máme tady hodně pacientů, kteří jsou vlastně ve vážném zdravotním stavu a uvidíme, co se bude dít, jak se bude dít a tak dále. Přátelé, já se s vámi loučím. Mějte se krásně. Dredíček vás o své útulkové cestě bude informovat a podáme vám zase zprávičky a držte mu tlapičky.